Nicméně vracha voják pokračuje. Ty jo, doufám, že mě nenajde, sakra. Foj. Musím zadělat všechny okna. Všechno to já musím zadělat. Všechno to já zadělám. Takže tady to zadělám. Teď se mu pomstím taky. Dostane ránu, kterou ani v životě neviděl. Takhle podkopu a dostane. To bude rána. Oh! A je lidi, je po něm. Vrah je mrtvej. Vrah je mrtvej a je po něm. A můžeme jít v klidu domů. Tamhle zkusme zatřelit. Skoro vedle. Oh! Sestřelili jsme ho. A je pokoj. Jau, teď jsme si taky zlomil nohu. Jau, to bolí, to je taková rána. Vezmu si aspoň ten šíp. Můžu jenom trošku běhat. Teď jsem zvědavý, jak se dostanu zpátky domů. A hlavně kudy se zase jde zpátky. Už to přestalo krvácet. Teď je to dobrý. Musím se jim hlavně pomstit, já se dostanu do vesnice. Už jsem tu, takže teď si vezmu lektvar neviditelnosti a jdeme na to. Teď jsem úplně neviditelný, já teď mě nikdo nevidí. Teďko zavraždím všechny. Zabiju třeba tebe, tebe, ještě tebe! Mně nejde vystřelit. Teď půjdu na ty poslední. A toho si bohužel všiml jeden z vojáků. Ne. Jo! Hoši! Hoši! Zabil jsem ho! Vraha jsem zabil! Hoši! Hoši? Hoši! Jo, chápu. Vy mě neposloucháte, protože... Já nejsem velitel, takže mě neposloucháte. To je skvělý, že mě neposloucháte. Ale já zabil vraha! Yes! To jsem si vždycky přál zabít nějakého vraha. A já teďko budu novým velitelem. Takže mám ještě jeho oblečení, všechno mám. Jsem tady teďko šéfem já. Yes, teď tady budu novým šéfem. Takže všichni uvidíme se, až bude ráno. Tak já se tady prospím. Nicméně, voják usnul a zdálo se mu, že zabil vraha. Ale potom si vlastně v ráno uvědomil, že to nebyl sen.
ale uvědom si, že to byla pravda. A teď si uvědomuji, že by mohl být novým velitelem. Takže lidi, dejte like, odběr pro dnešní film. Takže lidi, zatím čus!